Ahoj, vítám vás u dalšího videa a dneska to bude opět po delší době Ask, který točím ve spolupráci se hrou Shakes and Fidget, kterou uvidíte na pozadí, takže tady to video je placená propagace. Jinak si můžete na pozadí všimnout, že ten můj skin nebo ten můj panáček má moji postavu nebo je mi dost podobný, má taky kšoutovku a fousy a tak a je to skin dělaný přímo na míru, což mě hrozně potěšilo a hlavně pobavilo. Přijde mi, že se to povedlo. A jak jsem teda říkal na začátku, tak dneska to bude Ask, protože nějak příběhy jsem zase vyčerpal, nebo nevím, co bych vám úplně povídal, takže jsem si řekl, že odpovím na nějaký dotazy. A hned jako první budu reagovat na ten, který pravděpodobně bude nějakým způsobem uvedený v názvu. Protože se mi tady někdo ptá, mimochodem, mohli jste se mě ptát, záležte komunita na normálně na YouTube, a ptal se mi tady Mr. Haňous, proč si reagoval na to, jak tady řekl nemístný vtípek, který dle mého názoru nebyl tak škodlivý a naopak si nereagoval na kauzu Vlček, která je podstatně vážnější. Je to v tom, že se nechceš stát reakčním kanálem nebo ti prostě nepřijde tak vážné. Přesně tak, já nechci být reakční kanál, nechci reagovat na všechno, co se děje a samozřejmě jsem kauzu Vlček zaregistroval a samozřejmě asi to, co se jako děje nebo dělo, nebo já ani nevím ve finále o tom tolik informací, nepřijde asi úplně správný. Na druhou stranu si myslím, že pokud by to opravdu bylo tak vážný, tak si myslím, že spíš než pranýřování by se měl ten člověk jako, pokud by měl nějaký sklony k něčemu, co by nemělo být úplně ideální. Nechci ho úplně označovat za pedofila, to si úplně jako zas tak úplně jako drsně to nevidím, ale myslím si, že by teda se měl poradit s nějakým odborníkem a myslím si, že tak trošku je to podle mě věc, kterou si jako reálně neuvědomil a reálně za ní jako až jako že nemůže a ve finále si myslím, že OK, jestli nevím, jak to bylo, ale co tak jsem jako pochopil, tak s tou holkou nějaký jako sexuální styk neměli, takže si myslím, že to není zas až tak ultra horký, jak se může zdát. Prostě myslím si, že Ondra tak jako na mě působí, takže úplně nemá jako moc zkušeností s děvčaty a myslím si, že prostě to ve finále tu holku měl rád a prostě ten věk šel stranou a já neříkám, že je to správně, ani náhodou nechci obhajovat, jenom si prostě myslím, že to je jiný případ, než když tady celkem cíleně a záměrně vydá video, kde jede 250, který prostě udělá za účelem hypeu, kde cíleně a záměrně a uvědoměle prostě fanouškovi, že má málo peněz a ať si říká, jaký právnický keci chce, který mu nadiktoval nějaký právník, ať si točí jakýkoliv video, prostě kde se snaží vymejvat mozky malým dětem nebo naivním rodičům, tak prostě tam to je podle mě cílená věc a to mi prostě přijde špatný. Ano, samozřejmě dalo by se to pojmout i tak, že bych reagoval na Vlčka, ale jak jsem říkal, přesně si měl pravdu v tom, já nechci být reakční kanál, já reaguji přirozeně tak, když mě něco fakt naštve, nikdy to nedělám kvůli sledovanosti, nikdy to tak nebudu dělat, prostě pokud mě něco naštve a budu s tím chtít něco fakt dělat, tak to třeba natočím, ale jak jsem říkal, nechci být reakční kanál, takže tohle jako nechci už vlastně ani rozebírat, ani se k tomu vracet, jediný co mi tak jako teďkon trošku dneska napadlo, když jsem byl v autě sem do kanclu, tak mi napadlo, že bych udělal parodii na to, já jsem tady, tak bych udělal parodii na já jsem Pedro, ale nevím, asi se na to vyprnu, no, takže tak. Pedro, když jsi se rozhodl, že budeš mít rodinu a děti? Já jsem tak byl asi rozhodnutý od té doby, co jsem se stal dospělým. Já jsem vždycky věděl, že chci mít nějaký děti a nějakou manželku a žít nějaký relativně normální život. I když se to úplně s prací youtubera neslučuje, takže nevím, třeba od 20 jsem si uvědomoval, že něco takového chci. Nevím, ale jako tyjo, v kolika jsme začali jako to zadělávat? Myslím, že v 25 mých třeba něco takového. Jaký bylo v USA pivo oproti českýmu, se ptá Jirka tady. Mimochodem, co se týče Ameriky, tak pokud by vás zajímaly nějaký věci ohledně toho, jak jsme to udělali, kolik jsme za to zaplatili, kde jsme tam bydleli, kde jsme kupovali letenky, jak jsme se dostali z letiště a podobně, hotely a podobně, tak se podívejte na to minulý video, jmenuje se Jak levně cestovat nebo jak cestovat do USA. Čekal jsem, že bude mít trošku víc zhlídnutí, ale chápu, že to je poznamenaný tím Shakesem v pozadí. Mimochodem link na tady tu hru máte v popisku videa. A kdybyste ji neznali, což předpokládám, že znáte. A na to video se můžete podívat, protože si myslím, že pokud byste náhodou přemýšleli někdy o vycestování do Ameriky, takže tam je spousta takových věcí, které by vám s tím mohly pomoct. Já vám případně možná teď, pokud se na to vzpomenu, tak dám někam do karty link, ale dost pravděpodobně na to zapomenu, takže si prostě klikněte na můj kanál a najděte si ho. A pivo v USA bylo hrozný, že jo? To je jasný. Pivo v USA je hrozný, jediný co je dobrý je korona a jako čepovaný pivo nebo točený, čepovaný, točí se porno, tu čepuje se pivo, tak. Čepovaný pivo je hrozný, protože oni to neumí prostě točit, to je prostě bez pěny, nějaký humus, ještě je to takový dost často takový víc jako sladký a málo hořký podle mě, než by mělo být, nebo než já jsem zvyklý a prostě zlatá plznička.
Tak tohle je mega vtipná otázka. Tady se mě Nety ptá, kdy bude další díl Hope. Vím, že na tom intenzivně s Housem pracujete už několik let a určitě nechcete přípravu srdcového projektu, jak vy sami říkáte, podcenit. Stejně by mě však zajímalo, jak jste pokročili, děkuji. To je mega vtipný. My x let zpátky jsme chtěli mít jako nějaký společný pořad, jako House Pedro, tak Hope, a nikdy jsme se prostě nedokopali k tomu to dodělat. A prostě teď tady třeba po 3, 4, 5 letech někdo napíše na tom otázku. Což mimochodem je hustý, že to znamená, že tady Nety nás sleduje, nebo mě sleduje už fakt mega dlouhou dobu, za což mega děkuju. A Hope bude, hele, ty přípravy jsou hrozně složitý, hrozně těžký a už se to jako rýsuje, myslím si, že tak do měsíce nejdýl, možná příští týden už to jako bude, no. Kdyby ne, tak zkus napsat třeba zase za další 3-4 roky a se připomenout, no, kdyby jsme zapomněli. Jak to vidíš z Plzní v playoff? Uvidíme, no. Teďkon ten Třinec to vypadalo dobře za začátku, pak to najednou vypadá zase špatně, dneska se vlastně hraje v Třinci, tak doufám, že vyhrajeme. A pak doufám, že vyhrajeme v sobotu v Plzni a bude to v pohodě a pak porazíme Kometu ve finále nebo Liberec, to se uvidí. Uvidíme, jako myslím si, že šanci máme letos na pohár, myslím si, že jo, že bychom ten Masarykův pohár po druhý mohli získat, ale teď se nám nějak nedařilo ty poslední dva zápasy, tak uvidíme, jak to vlastně dopadne dneska. Vilda se mě ptá, co mě motivovalo natáčet a co mi vadí na dnešním YouTube. Tak ta hlavní motivace pro mě vždycky byla to něco tvořit, něco dělat, dělat něco, co mě baví. Já jsem vždycky měl rád počítačové hry a proto jsem si řekl, že je začnu točit. A to byla pro mě ta hlavní motivace, bavit ty lidi a bavit sám sebe, protože jsem hrozně jako člověk, který potřebuje furt něco podnikat, něco vymýšlet. Pravda je, že u ničeho zas tak dlouho nevydržím, že jako hrozně přelítám, že jednou mě baví ryby, pak mě baví chodit do lesa, teď mě baví hrát hokej a pozítří mě bude bavit se potápět a potom, ty krása, nevím, se budu chtít naučit balet, nevím. Jsem takový jako, že hrozně od všeho chci něco, ale tady to se mě drží a samozřejmě nechci říct, že je to úplně motivace, ale tak teďko je to pro mě práce a samozřejmě to je zase trošku jiná motivace. Je to pro mě motivace v tom, že nechci říct, že mě to nebaví. YouTube mě mega baví, primárně je to pro mě vždycky ta tvorba a ta zábava a to dělat to suprově a dobře, ale samozřejmě jedna z motivací jsou i ty peníze teďkom, protože prostě to je moje práce, žijím tím rodinu, nemusím to nějak asi okecávat, myslím si, že to asi všichni chápete. A vadí mi na dnešním YouTube to, že bez clickbaitových názvů se vlastně neobejdete. Vy když ten clickbaitový název nedáte, a nemyslím to tím, zase, už jsme milionkrát řešili špatný, dobrý název, to je jako špatný, dobrý clickbait, to je jako jasný. Prostě vy můžete dát clickbaitový název, který reálně odpovídá tomu, že když já jsem teď v úterý točil video z GTA 5, kde jsem prostě měl žraloka Megalodona, tak to nepojmenuju GTA online číslo 1054, ale pojmenuju to obří žralok Megalodon v GTA 5 online, něco takového prostě. Proto není to fakeový jako clickbait, ale je to prostě clickbait, je to název, který svádí k tomu kliknutí. A bohužel je na tom blbý to, že OK, tak to tak je, je to tak nastavený, že prostě tak YouTube funguje, ale když ten clickbaitový název neuděláte, tak tam ty lidi nepřijdou a když ten clickbaitový název uděláte, tak dost často ty lidi si stěžou, da clickbait, což bude i u dnešního videa, jsem jako zvědavý sálně na komentáře, protože ještě to nemám úplně rozmyšlený a myslím si, že dnešní video bude kauza, vlček a tary, něco tam takovýho podle mě napíšu a myslím si, že na to budou zase keci prostě, jo, že ty lidi na jednu stranu na to video bez clickbaitu nekliknou a na druhou stranu si na to stěžou, tak to mi třeba vadí, no, ale jako obecně mi nevadí ve finále, jako že bych se hroutil z něčeho, to mi nevadí nic, no. Pak se ještě někdo ptal na článek 13, já upřímně fakt, za prvým si myslím, že nic není tak horký, jak se upeče, nebo v to aspoň doufám, za druhý si myslím, že já nedělám nic tak extrémně jako nestandardního nebo nepovoleného, aby mě zrovna můj kanál musel být zakázaný. Já si myslím, že se to jako hodně bude týkat takových těch kanálů, který reuploadují filmy a různý jiný videa, na který nemají práva a podobně, ale já tvořím sám svůj originální obsah. Jasně, mám tam nějaký hry, které teoreticky by tam asi být možná neměly, ale když by se to prostě Rockstaru nelíbilo, tak ve finále to prostě točit nepůjde to GTAčko, ale dobrý, tak bych točil něco jako točím teď, kde vyloženě ty hry to chtějí a v tom pádě jsem v pohodě. Já si myslím, že to nebude tak extrémně horký, na druhou stranu prostě obecně si myslím, že to není dobrý. Není dobrý ten článek jako přijmout, nebo není dobrý to, co se vlastně stalo, to v jaký formě se to přijalo, ale jak říkám, mám o tom zjištěný hrozně málo věcí, takže bych se úplně nechtěl pouštět jako do větších debat. Reakce na Taryho video, já jsem Tary. Jaký máš názor na video od Taryho, já jsem Tary? Tady. Jaký máš názor na Taryho nové video? Já jsem Tary. Prostě furt Tary. Lidi, já na to už nechci. Já jsem tady řekl něco. Mě už to, já fakt nechci být reakční kanál. Vím, že už jsem to říkal, ale mě to, já ani se k tomu nějak nechci prostě vyjádřit. Já jsem k tomu asi řekl jednu, dvě věty. Když tak on se k tomu doufám snad někdo vyjádří a
Já když budu cítit tu potřebu, že to nebylo dostatečně osvětleno na internetu, že se dostatečně někdo jako nevymyslel nebo neodpověděl správně, nebo neřekl všechno, co by mi přišlo jako dobrý, tak to možná někdy natočím, ale teď na to fakt nemám chuť a nebaví mě to dělat, nechci to vlastně dělat. Já bytostně nenávidím spory, nesnáším to, snažím se jim nějakým způsobem vyhýbat. Je mi to krajně nepříjemný to točit, ale občas moje občanská povinnost prostě volá, abych zasáhnul, tak jsem to teď párkrát udělal, to neznamená, že se to bude stát teď komfort. Filip se mě ptá, jak dlouho jsem s Aničkou, tak s Aničkou už se znám fakt mega mega dlouho, takže nějakých si myslím 15 let, zatím nám to jako klape, všechno je v pohodě, takže díky moc za dotaz, tak. A to je všechno, vyčerpal jsem všechny takový, kolik tripů do zahraničí si podniknul, jinak si moc rozumný youtuber, příklad pro všechny děti. Tyjo, kolik tripů do zahraničí, tak to ještě můžu zmínit, ale to fakt nespočítám, jakože snažím se cestovat jak nejvíc to jde, jednou ročně vyrážíme většinou s dětma jako k moři, plus jednou ročně si tak jako vyhádám nějakou svoji jako zahraniční jako dovolenou, pak tak dvakrát do roka jedu s nějakou firmou nebo s nějakým partnerem někam a myslím si, že tak třikrát, čtyřikrát do roka, pětkrát do roka jedu někam do zahraničí, no jak kdy. Nic, já si myslím, že už jsem odpověděl na to nejhlavnější, co tady v těch komentářích bylo. Pokud se na váš komentář nedostalo, tak zkuste když tak čekovat příště buď můj Instagram, nebo právě záložku komunita na mém YouTube, nebo případně Facebook. Vždycky to tak hážu někam různě ty otázky do toho ASKu, takže určitě mě sledujte. A pro dnešek to bude všechno. Díky moc ještě jednou za zhlédnutí, mrkněte se na to video, který jsem točil minule, mějte se fajn a vidíme se u nějakého příštího videa. Čau.